mou podporu nemůže mít předsedkyně komise, která podle mě selhala v těch posledních 5 letech, dokonce je vyšetřována nejvyššími evropskými orgány v rámci těch nákupů těch vakcín na COVID, selhala v té energetické krizi, selhala bohužel i v té krizi, která se dnes děje na Ukrajině, takže za mě určitě podporu nezíská. Výsledek voleb ale respektujete. Podotýkám, že Ursula von der Leyenová byla kandidátkou v tomto případě na šéfku Evropské komise, takže voliči věděli, o čem hlasují. Já ho určitě respektuju, nicméně si troufnu říct, že voliči v jednotlivých členských státech především volili své politiky, své zástupce. Já nevím, jestli byste se, kdybyste se zeptal voličů v České republice, kteří volili v tomhle případě Lidovce, TOP 09 nebo STAN, kteří jsou dneska součástí Lidové strany a vlastně jedinou součástí té velké koalice, která vzniká v Evropském parlamentu, že vědí, že zároveň volí Ursulu von der Leyen. Možná by tedy vládní koalice prohrála ještě víc, kdybychom to více zdůrazňovali. A co se týče Kai Kallas, tak tam musím říct, že to je pro mě symbol jestřába evropského, takže já bych si spíš přála, aby to byl opravdu člověk, který bude schopen diplomatických řešení, než člověk, který pouze bude posílat zbraně. Za mě velmi špatná volba. Na adresu Kai Kallasové jste řekla jestřáb. Hlavní zásadní výhrada vaše vůči ní, prosím. Právě to, že ona, a já tomu vlastně rozumím, protože pochází z toho Pobaltí a tam ty nálady jsou zcela jiné, než jsou třeba v těch jižních státech Evropské unie v rámci toho konfliktu na Ukrajině. To znamená, ona prostě podle mého názoru pojede tu velmi jasnou, tvrdou linii. My dneska v titulcích čteme, že dokonce Zelenský chystá nějaký mírový plán a podobně. Já bych si moc přála, aby zrovna ona byla schopná pochopit, že je čas přestat válčit a sednout si k jednacímu stolu. Obávám se, že jí k tomu nicméně budou muset donutit okolnosti, ať už volby ve Spojených státech, kterým se určitě dostaneme, nebo například právě prohlášení, které v poslední době velmi nečekaně slyšíme z Ukrajiny. Ale za mě je zatím tato žena spíše synonymem té proti, zcela jasně proti ruské linky za každou cenu. A myslím si, že to v rámci toho, že by Evropská unie měla sedět u těch jednání, měla být tím silným hráčem, protože se nás to bezprostředně týká, tak bych si tam představovala člověka, který bude pro mě od začátku větším diplomatem a člověka, který bude schopný pochopit obě strany. Ona podle mě jede tu zcela pro ukrajinskou linku vlastně celý svůj život. Když se podíváte do její historie, i to, když byla třeba v roce 2014 volená do Evropského parlamentu, tak tam ty její postoje byly zcela evidentní. Takže pro mě je to trošku zklamání v tom, že Evropská unie podle mě měla šanci na tuto pozici dosadit někoho, kdo může sehrát poměrně důležitou roli. V tuhle chvíli jsme si ji spíš zavřeli. Ursula von der Leyenová před volbami byla za průmyslníky. Slibovala, že nejenom, že zastaví, ale že zkusí otočit ten kurz právě té zelené politiky, energetických věcí, obrovských cen energií v rámci Evropské unie. Prostě my se stáváme nekonkurenceschopným kontinentem. Přiznám se, že z toho, co jsem zatím měla možnost si prostudovat, tak tam jsou podle mě velmi slabé náznaky. Já bych si opravdu přála, abychom se uměli zastavit a uvědomili si, že jestli chceme být dál kontinentem, který bude hrát nějakou roli ve světě, takže ten průmysl je pro nás strategický, že soběstačnost je pro nás strategická, že například evropské zemědělství je pro nás něčím, co musí být strategické, protože nám může zajistit to, že nebudeme závislí na dovozu potravin přes půl světa a podobně. A to jsou všechno věci, které jsou pro mě vlastně bezpečnostně velmi důležité, když kolegové tak často mluví o té bezpečnosti.